Vypadněte, vypadněte, vypadněte. Oh. Do hajzlu. Do hajzlu, ježiš, ty pavouci podělaný. Živrejka a dneska to je živrejko z Minecraftu, lidi. Dneska se společně podíváme na jednu novou mapu, která teďko nedávno úplně totálně vyšla. Je to sice mapa na 1.12.2, ale tahleta mapa se jmenuje Metroid Bounty Hunter a tahleta mapa vypadá úplně totálně luxusně. Je to FPSková mapa, adventure mapa, by the way chci říct, kterou budeme hrát na 3 díly. Proč jsem říkal, jo, na 3 díly, dobrý, já už jsem si myslel, že tam dávám 4, ej, dobrý. Na 3 díly to budeme hrát jednoduše a v podstatě jsem na to strašně moc zvědavý, jak ta mapa bude vypadat. Protože já jsem viděl jenom obrázky, viděl jsem různý trailery a ta mapa vypadá úplně luxusně. Máte na sobě takovýhle armor a budete mít v ruce takový raketomet v podstatě a máte tady různý zbraně, všechno možný. Vypadá to prostě parádně, já to nebudu zdržovat, lidi, jdeme se do toho pořádně vrhnout za chviličku, až to vidíte, tak si tu hru zamilujete, tu mapu si zamilujete a budete si to chtít taky zahrát, takže určitě si to najdete. Je to fakt super, lidi, je to fakt super, pokud se vám bude videjko líbit, lidi, když tady bude 800 lajků, bude to vážně paráda a vydám další díl hned co nejdřív, jo, když tady bude hned 800 lajků, tak na 100% hned vyjde další díl. My jsme tady máme teda settings, tady máme settings, jo, protože to teďko používat nebudeme, protože už jsem si nastavil a jdeme se do toho vrhnout, start the adventure, press the button once you read the rules, ok, jdeme na to, ok. Incepting signal. Pozor, pozor, pozor. To Samus Aran. Ano, to jsme my. V podstatě, abyste věděli. Pokud jste nehráli Metroida, tak to je jedna taková hra na Nintendo. The most famous bounty hunter in the universe. To jsme my. Nejznámější lovec odměn. Jednoduše. Comes back after her many dangerous missions. Jasně, že se vrací po všech těch jejich nebezpečných misích, čučtát ty krásy, but with no more missions to accomplish. Ty krásy, to vypadá suprově, vám říknám. She decided to follow her own directives, jasně. Takže po všem tom se rozhodla, že bude si dělat co chce, nebo je takovýho, já nevím. Explore a planet that seems to be. Jsem zvědavý, co to bude. A temporal rift itself. Nevím, co znamená rift. Vám neřeknu, to vám nepřeložím. Nicméně ta mapa vypadá suprově, jenom tohle ten úvod. Samus Aran will face once again her old enemies through different locations. Takže se, jasně, že bude proti nějakým nepřátelům v jiných lokacích. Ty krásno, čušť na to. V modrém arboru někdo nějaký nepřátel proti nám. She once again adventures herself in the depths of her own story. OK. Ty kráso, hej. Zajímavý drak. Jinak by the way, tato mapa prej nabízí tři bose taky zároveň. New adventure begins for Samus Aran. OK, jdem se o to vrhnout, lidi. Nové dobrodružství je tady. OK. What? Kámo, tak to vypadá jak luxusně? A quick debrief on the features of your items. Right click with your arm cannon to fire a power of a beam. Wait for it. Arm cannon. Yes, still arm cannon. What? Kámo, tak to je hustý. Lidi, ano, má jenom pravým tlačítkem klikám. A takhle takovýhle dávám prostě jakože ty raketky. No má střílim. Tak to je topovka. OK, teď mám dokonce nějaký ten. Fix the arm cannon's glitch. Zajímavý. A drop the item, to bude nějaký granát, nebo já nevím, co to sakra bude. Nicméně, počkejte, já se tady musím teda všechno přečíst, ty kráso. Drop your arm cannon to perform a charge beam, ok, kvéčkem. Co se sakra děje? Tak to byl asi nějaký ještě jako vylepšená střela, ty kráso, když dám kvéčko, jasně. Takže, tohoto, jasný. It has a chance to backfire, right click the piece of paper to fix arm cannon's glitches, broken charge beam. Jasně, když ten kanon bude nějaký poškozený, nebo poškozený, když to bude nějaký bugnutý, tak mám dát právě ten papír. Chápu, dobře. Dobře,
Dobrý den, je tu právě weapon. Tady nahoře to máme prej, tady nahoře jakoby na tom hotbaru právě máme tu stovku, tak to jsou naše životy, to je klasika. Můžeme získat více energie, když si budeme kupovat nějaký energy tanky, vůbec totálně nechápu. During gameplay you can replenish your health by destroying metal crates, you can drop crates and energy capsules, jasně. OK, takže potom budeme ničit nějaký ty, nějaký bedny a podobně, tady mám dokonce nějaký ještě kapsule. Nemáme žádný kredity, nemůžeme si nic kupovat, jdeme rovnou se do toho vrhnout. Takže co to tady teda máme? About credit, to nechcem. Energy tanks, to si nechcem kupovat. Tady máme armors and beams. Počkej, jak vůbec vypadám? Oh, hej, tak to je top. Vypadá úplně stejně jako Samus Aran, ok. Varia suit za 600. No more, ok. Gravity suit za 1500. Ok. OK, máme tady zajímavé věcičky, ty kráso, ale teďko zase řešit nemůžeme, protože nemáme ani žádný coiny. Recharge station. Se asi můžeme opravit, předpokládám. Dobře, a máme tady teda první misi na Brinstaru. OK, jdeme se tam vrhnout. Jsem to zvědavej. Commencer? OK, vlezli jsme tam. Takže jdeme porazit, ty kráso, počkej, hele. Všechny nepřátelé musíme porazit, Monster Hunter mám advancement. Ježiši Kriste, co to z nich padá, ty kráso. To jsou ty kredity. To jsou ty kredity. Já už mám první kredit a mám 3 skóre, ty kráso. Tak pojď. Dobrý, zabil jsem vás. Paráda, další kredit. Dobrý, mám 3 kredity. Má už nějaký prachy, což je paráda. Už do mě tady střílej. To není vůbec dobrý, ty kráso. Pojď. Dobrý, další mrtvej. Musím tě dát, dobrý, mrtvej je. Co tady to je? 10 energie jsem získal. Vypadni. Tam je nějaký pavouk dokonce. Dostaň ho. Dobrý, máme ho. Tak, mám tady kredity další, super. Už máme 63 kreditů. Lidi, ta hudba u toho, ne, ještě k tomu. To je hodně dobrý. To se mi hodně líbí. Hele, počkej, tak tam dáme ten charge beam, jo? Nice. Nice, ty kráso, pojď! Dobrý, to jsme dali. Seber tady ty věcičky. 74 kreditů máme, tady máme dokonce i nějakou bednu, takže co v té bedně nalezneme, ukaž mi to. A, 10 kreditů, super, hele, pokračujeme dál. Jak se to otevřelo, ne? O, tak vítej, pojď sem. Pojď, paráda. Všechny musíme dostat, pojď. Čáržni si. O, počkej, on mi to teda tady hitlo trošičku. Už mám jenom 90 HP, což je teda pěkně na prd lidi. Dobrý, to bychom měli, seber tyhle ty kredity krásně. 91 kreditů, ty kráso, už máme, to jsme docela jako postoupili, musím říct. Tamhle toho zabijí, počkej, on tamhle jde ze strany, hej, počkej, toho pavouka nejdřív dostaň. Dobrý. Tebe já dostanu, dobrý, krása. Kredity si vem. Úžasný, tady vem další kredity. Paráda, díky. Už máme 105 kreditů, ty kráso. Úžasný, to se mi líbí. Pokračujem dál. Dobře, a máme tam vodu, nice. Pokračuj dál, kam musíme jít? Tady dolů asi, předpokládám. Tady všechny musíme dostat, počkej. Je dobrý, že po nás teda moc nestřílej, jsem rád za to. Dostaň ho, pojď, dobrý. Tak, už můžeme skočit dolů. 10 energie jsme dostali, máme teda teďko 95 energie z toho důvodu, že momentálně to... Můj lezou i do lávy, nebo to je normální vodáčko, nevím. Z toho důvodu, že jsem teda spadnul blbě. Co máme tady v tom atom? Evidentně asi nic, předpokládám. Ale tady máme nějakou bednu. O, kredity, paráda. To se krásně hodí. Jdeme dál lidi. Musím říct, že jako zatím to vypadá superově, teda takovýhle FPSko v podstatě v Minecraftu, to jsem teda ještě jako neviděl. Tak, pokračujeme dál. Jsem zvědavý, jestli tady budeme mít nějakýho bose. Když počkej, já jsem Degesh. Můžu se vrátit zpátky? Ježiš, já jsem se bugnul. Oh. Už mě fláknul, hajzlát jeden. Pavouku, dobrý, pavouk je mrtvej. Pojď, zničil ho, nice. Tak,
Tady to jsou vlastně ty bedny, mě už to vlastně to došlo, že jo. Tyhle ty bedny právě máme ničit, pardon, to mi tam říkali na začátku, jsou taky degy, že jsem na to zapomněl, počkej, takže vrať se zpátky. Tady máme bedny. Tyhle ty bedny já určitě budu teda ničit, protože z nich připadají nějaký věci, že jo. To musíme využít přece. Neříkejte, že to jako jen tak takhle tady mám nechat, že jo. Tak dobrý, tady teda nic není. A hele, energie. A dokonce i ty kredity, už mám 150 kreditů, ty kráso. Si děláš, že jsi měl legraci, ne? Wow. No, docela zíra, abych se přiznal, ty kráso. Hele, počkej, potej tady. Hop, dobrý. Žádný kredity, nic. Celkem škoda, nahoře taky nikdo? Co je tady v tom? 20 kreditů, paráda. Teď ho to zničíme. Něco? Nic tu není, dobře, jdeme dál. OK, vítej, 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 chlapče, pojď ke mně, no pojď. Zhebni, zhebni, dobrý, pavouk zhebnul. Dobrý, nemám rád pavouky, by the way, lidi, jo, nemám je rád, opravdu je nemám rád, ale další ty, další energie jsme dostali. Oh, co to tady je? Oh, 20 energie jsme dostali dokonce, počkej, můžu nahoru vylézt. Oh, 10 kreditů, paráda. A pokračujeme dál. Tak, co tady máme dál? O! Oh! Co jsem teda tak viděl, tak i ty levely teda jako vypadají superově lidi, takže si máme rozhodně těšit na jako super levely. Už i celkově to takhle vypadá fajnově, musím se přiznat. Počkej, já půjdu ještě tady tudy, tady máme ještě nějaký věci. Šup, to mi dej, další kredit, že jo? Už mám 255 kreditů. Ty krásel. Myslím, že teda jich máme dost už. Dobrý, pokračujeme dál. 10 energie jsme dostali, paráda, můžeš se dostat nahoru nějak, díky? Musíš tam nějak přeskákat ten parkour tady. Počkej si, pohoda, tak. Hele, další kredity tady jen tak ležej. Co je tady nahoře? A, skeleton v podstatě, přetexturovaný. Počkej, já si to nabiju. Byl lepší. Vylez, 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 tak. Pošli jim to tam, super, porazil jsem je. O, 100 kreditů, nice, to byla bonusová zóna v podstatě, tady jako za mnou. O tom jsem vůbec nevěděl, ale dobrý, to by seber, paráda a jdeme dál, pojď hele. Dalšíma dveřmama, dobrý den, Olši. Tyhle video bych se přiznal, tak vypadají docela, že jsou jako dlouhý, což jako je super, že jo, aspoň jako máme možnost zabíjet co nejvíc lidí, jo, to je nejvíc, no, lidí, příšer, spíš jako, pojď, nabíj si to. O, krása. Ještě se to nabíjí. Je to hitlo, ale dobrý. Mám ještě dostatek hápek. Nic mi to moc jako neubral, což jsem rád. Dobrý, jdeme dál. Ty krásno, 434. Wow. Tamhle to podle mě je konec, jako koneční tlačítko, takže si tady vezmeme 50 kreditů. Kouknu si tady náhodou, jestli tady náhodou. Nejsou nějaký ještě bonusy, znáte to prostě většinou, že takhle bývá za stěnou všechno. Tak jo, jdeme nahoru a tlačítko, krása, level 1 jsme krásně splnili, nadhera, dáme si tady recharge, aby se nám obnovilo teda brnění, co si teda můžeme koupit za nějaký itemy, tady ty krásy by mě zajímalo, hele, kredity nechcem, energy tank, počkej, to bych si možná mohl koupit, energy tank increases your max energy by 20, the maximum is cap 300, jasně, to jsou HPčka v podstatě, že si můžeme koupit, že budeme mít větší HPčka, za 450 kreditů můžeme si koupit jeden a budeme mít o 20 HPček víc. To si kupovat teďko nebudem, spíš se jdu kouknout sem, kolik to stojí tady, že jo? 600 kreditů, 500 kreditů je nějaký wave beam, no more, each shot slows down, jasně, very efficient against robots, to je proti robotům, to vypadá fajnově, a ice beam, potom to jsou různý jako střely, že jo? Za 500 kreditů si prostě můžete koupit lepší a lepší střely, jenže já to stejně kupovat nemůžu. Protože nemám na to kredity ještě, takže půjdeme ještě dál, nemám prostě dostatek kreditů, jdeme dál lidi, jdeme ještě do další mise. Chozos Ruins, počkej, kolik tady vůbec misí? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm misí. Dneska bychom udělali tady ty dvě, v příštím díle bychom udělali tady ty dvě a v dalším tom díle bychom když tak udělali asi tyhle ty tři mise, pokud to nebude nějaký extra dlouhý samozřejmě, takže jdeme tam dál. Commencer. Otevři to. OK.
přijde mi, že máme jinou hudbu. Je super, že tím pádem jakoby nebude jedna ta samá hudba, pokud se nemýlim. Pavouci podělaný, už tady jsou od začátku, ty krásy se mi jako moc nelíbí. Dobře, v pohodě zatím. V pohodě, dobrý, tohle si vezmu, děkuji. Nabíj si beam. Parádně jsem je teďko tady všechny dostal. Tak, za to pavouka, díky. Dostaneme se dál, počkej, to od tebe si smlsnu. Přetexturovaný skeleton, dobré. Good, co máme tady z tohohle? 20 kreditů, paráda. Ty taky sem pojď. Dej mi kredity. Díky. Tam máme jenom pavouka, ale já ještě chci zajít na druhou stranu. Protože tam jsem viděl ještě nějakou bednu, takže toho si jako nenechám ujít, že jo? Přece jenom bych byl blbý, kdybych si ji nechal ujít. Tady, hele, vidíte, bedna tam je. Takže rychle, pojď. Seber to. Ty kredity z toho. Zapomeň na to, že po mně budeš střílet. Co si jako myslíš, ty kráso? Pavouku, pavouku, dobrý, je pavouk je mrtvej. Tak, kredity a jdeme dál. Ta hudba u toho, jak spadnul ten pavouk. Chudák, 50 kreditů, super. Dobrý, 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 jdeme dál. Tam máme teda další pokračování, pojď. Jdeme se tam rychle dostat. Tak, otevři si dveře. Ty kráso. Byly co divný zvuky, jako občas to tady jako dělá. Ten on má už na sobě armor, hej. Už jsou silnější ty kráso tyhle ty. Oni to jsou zombíci, že jo, přece jenom. Ale už jsou daleko teda silnější, vám řeknu. Hele, šup, tady máme bednu. Dalších 10 kreditů. Tam máme další bednu, kterou můžeme zničit. Takže to si určitě jako hezky zničíme, ale nic jsme z toho teda nedostali. Tady máme jenom 20 energie. Oh! No, tady máme teda bednu. Ajajaj, kdo se tady spavnuje? Ne. No, já jsem si myslel, že tady něco bude spavnovat. Dobrý, jdeme dál. OK. Teď tu bednu jsem sebral, takže půjdeme rovnou tady po těch schodech a jdeme nahoru. Woo, nice. Tak, pojď tudy. OK, menší parkour tady máme. Pavouček. Dobrý, pavouček je mrtvej. To bych spíš možná pro ty kredity asi měl zajít, si myslím. Pavoučka taky zabijem. Mě hitnul hajzlát jeden. Tak, to jsem zničil, super. Ještě tamhle dole taky nějaká bedna, takže tu bych si taky vzal. Díky, díky, díky. O! Ale. Tohle se jako nezvykejte, hoši. Tohle se jako nezvykejte, že tady prostě já si budu vybírat bednu a najednou mě prostě najednou budou po mně všichni jako útočit. To jako ne. By se hodilo, kdyby tady z toho teďko vypadla nějaká energie, bohužel nic z toho nevypadlo. A! Energie vypadla, paráda, takže máme zase další hápka. Super, super. Hele, jdeme dál, jdeme nahoru. Musíme to teda nějak tady přeskákat, což si myslím, že by mělo být úplně totálně v klidu. Jenom já si tamhle dojdu asi pro tu bednu, ještě koukám, jestli je něco vzadu, evidentně asi není. Takže, OK, sem. Good. Počkej si, já si budu asi muset vypnout ten autojump, protože to mě fakt jako totálně štve. Dobroš, tak 50 kreditů. Tudy, no hej, tyhle ty jumpy. Chtěl jsem říct, že tyhle ty jumpy jsou velmi jednoduché. Krom teda teďko toho posledního, ten byl teda docela dost těžký, takže to jsem docela zvědavý na to, jak to teda tady ten poslední jump dám, ty kráso. Jedině, že bych, přeskočil sem. Degež, že jsem předtím tam nešel taky. K čemu je tady ta věcička? Drop the item. Myslím si, že to bude granát. Power beam. Ne, to mi asi možná přidá ty, to mi možná přidá HPčka. Nebo já vůbec nevím. Se musím pak podívat, k čemu ta věcička je. Tak, porazil jsem je. Díky. Dobroš. Já ani ty upgradey možná ani potřebovat potom jakoby nebudu, ty já má tady úplně v pohodě přežívám. Nepřijde mi, že by si mě jako nějak všichni dávali, ale mám 800 kreditů, ty kráso už. Docela jako dost máme jako peněz, musím říct. Mně se to osobně líbí, já jsem rád. Já mám rád, že mám, když mám dost peněz. To je super. OK, co je tady? Danger Passage. Protože tady s tím armorem tam asi nebudu moc, ta láva vypadá suprově. Hej, já tam radši nepůjdu, lidi.
mám takovej dojem, že právě já na to potřebu právě jiný armor. Takže tam radši nepůjdem. Hele, 20 kreditů a navíc peněz máme dost, nepotřebujeme. Nepotřebujeme tam chodit. Tak, co máme tady? Tady jsou tyhle ty bedny, takže ty bedny určitě zničíme. Tak, to si vezmu. Trefím se nebo ne? Jo, dobrý. On se to nechtěl jenom trefovat v té hře, hej. Já jsem se trefal v pohodě, ale ta hra to nechtěla, hej. Ty sem pojď. Jsem zvědavý, jestli dneska bude mít dokonce i nějakého toho bose. Počkej, já si to rechargenu. Nice, ještě si dáme. No, moc jsem se potom tím druhým teda netrefil. Pojď, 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 paráda. Má zase na sobě zase nějaký armor, hej. Dobrý, já dal jsem ho taky v pohodě, hej. Prostě mě nikdo neporazí. Ne, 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 ne. Teda aspoň já v to doufám, že tam potom nebude nějaký boss, který by si mě dal na jeden hit, že jo, přece jenom. Budem v to doufat, že tady žádný takovýhle nebude. Tak, kde je ten pavouk? Dobrý, je po něm. Teď to musím zničit. Dobrý. Další to máme, hele, tam nahoře. Bedna. 300 kreditů, děláš si legraci? Tak to ne, ne, kámo, 300 kreditů z bedny. Tak to je paráda, no. Proto se ani nedívím teďko, že máme už 1284, hej. O což tady bude boss? Já si myslím, že tady bude boss. Shoot the blue stocks. OK. To musím teda zničit. Ale no tak. Co se sakra děje? To je tohle nějaký boss, jo, nebo co to sakra je? Ještě nahoře? Dobře, zničil jsem to, co teď? Furt tady to modrý, jo. Jako vážně? A tamhle se objevili další. Vypadněte, vypadněte, vypadněte. Do hajzlu. Do hajzlu, ježiš, ty pavouci podělaný. Co si myslím, že to bude jako to lehčí, no, ne, že ne, jo. Tohoto zničím. Znič to. Tohoto, tohoto. Dobrý, ještě jeden hit podle mě bude muset dát. Dobrý, dostali jsme 10 energie. Ty se to regenerovalo. Pojď, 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 dostaň to, dostaň to, na druhou stranu se dostaň, pojď. Ne! Teď jsem sem, pohodě. Zniče, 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 pavouky podělaný, nemám rád pavouky. Ani v Minecraftu, ani v reálu. Je to zničený, nice! Dali jsme to. Ty krása, OK. Chuzu Ruins Tower Destroyed. Plus 50 kreditů. Level 2 complete. Paráda lidi. Porazili jsme teda druhý level a tam to byl asi evidentně nějaký boss. Někdyž teda jako nějaký menší, ale byl to asi nějaký boss, předpokládám. No ale nicméně lidi, dneska, já si myslím, že pro dnešek to krásně stačí. Doufám, že se vám video líbilo, pověďte like. My se uvidíme, když tak někdy příště u nějakého pokračování nebo zase u něčeho jiného. Prostě znáte to. Nicméně, mějte se a zatím. Čus.